Tak, dovolte, abych vás přivítal na této pozápasové tiskové konferenci, po zápasu na Ostrava a MCT Brno. Jako první dostává prostor po zhodnocení zápasu pan kouč Helbich. Dobrý den. Tak viděli jsme, že to bude těžký a náročný psychický zápas. V této části sezóny je strašně těžký najít motivaci i na osobní úrovni a i týmovou. Naštěstí měli jsme trochu víc koncentrace než Ostrava, vyhrali jsme ten zápas. Myslím, že rozhodující faktorem bylo, že jsme celou dobu měli nějaký náskok až na tu třetí čtvrtinu, kdy se Ostrava přiblížila a vypadalo to, že můžou otočit zápas, ale byli strašně nervózní a stříleli katastrofálně, můžu říct, tak nezlob se kolegu, 31-7 trojky. A při takové střelbě těžko se vyhrává zápas. Navíc my jsme tam přidali nějaké 20 asistenci a myslím, že to byl rozhodující faktor a my jsme nějak, můžu říct, dneska vyzjistili tu vinu. To rozhodně. Děkuji. Děkuji. Asistent Nezlobím se. Nezlobím se, že jsme měli takovou. Mrzí mě, že jsme měli takovou střelbu a bohužel to už prostě plnilo z éry. Mě to tady z této fázi soutěže a bude opravdu o nic nejiné. Takže to je takové opravdu velice těžké, si hledal i slova k tomu. Já ještě víc tomu hledám těžké slova, ale bohužel tahle musíme, jsme jako profesionálové, takže musíme tady tuhle sezónu nějak dohrát. Jo. Takže tak se styčnou hlavou. Jo. To si myslím, že dneska první počas absolutně nebyl. To bylo prostě tragédie, odchozený jak z jedné, tak z druhé strany. Prostě velice bída. Jsem rád aspoň za tu druhou půli. No, že se opravdu trošku tam byly nějaký basketbalové momenty, ale opravdu takhle si myslím, že to je utopie basketbalu. Tady ta fáze soutěže, bohužel, ale je to tak. Jo, a v každém utkání se prostě musí hledat nějaký pozitiva. Já aspoň vidím pozitivum v tom, že opravdu teďka, že myslím si, že byl nejlepší střelec i od nás Klimek, takže za to vidím opravdu velké pozitivum vidím i v tom, že se Štěpán, teda Svoboda, k nám přišel a dal jako a hrál, myslím si, že velice dobře. Jo, takže to si myslím, že je to a on za Kolenčný. Jo, tady tyhle si myslím, že tady ti kluci opravdu odvedli tady ten svůj, já si myslím, že nadstandard, takže opravdu klobouk dolů. Takže tak. Jo. Děkuji, poprosím vás ještě MVP. Kde je Tomanec? Jednoznačně Tomanec. Děkuji.